Martin Bláha, 69 Dan Xaver, 67 Zdeněk Fajn, 68 Libor Kvapil, 61 Mojtara Saja Bader, Rakousko. Pánové, vás poprosím, široký slo záruví. Hrudník z boku poprosím. Publikum, komu fandíte? Kdo vyhraje? Pánové, široký svál zároveň ze zadu, otočte se k nám. Roztáhněte letiště. Pánové, čelen k porotě, břich ostehrá. Tak kdo vyhraje? Poprosím hudební režii, free posing, volné pozování, pánové, pódium je vaše. Se sabe, a gente sempre